Po dlouhé době vám opět přinášíme jedno preview, tentokrát na hru Tortuga, dva poklady. Jde o pirátskou hru, kterou si zahrál Tomáš Krajča. Ahoj Tomáši. Ahoj. První takový pohled na hru odhalí klasickou námořní arkádu. O čem přesně ta hra je a jsou v ní jenom tyhle ty souboje plachetnic? Je to titul v podstatě navazující na Age of Pirates nebo Sea Dogs od ruského týmu Akela. Přičemž autoři se vyjadřovali, že půjde o zjednodušenou pirátskou simulaci i s jednoduššími RPG prvky, více orientovanou na příběh. Preview verzi jsem si zahrál docela s chutí, nicméně trochu se obávám toho, aby to zjednodušení nebylo až příliš velké. Například tady ty lodní bitvy, v nich v podstatě hráč využívá jenom dvě tlačítka myši a jedno slouží k útočnému seknutí a druhé k bránění, což myslím, že se po krátkém čase musí omrzet nutně. Přitom je vidět, že prostředí těch lodí je docela veliké, že je to rozsáhlá plocha, není to prostě jenom maličký bitevní prostor. A stejně tak i poměrně hezky vizuálně zpracované, stejně jako jsou docela časté, nevím, jestli to bylo tím, že se jednalo o úvodní část hry, nicméně docela časté video předěly, které ilustrují příběh. V něm hlavní postavou je tady kapitán Blackbeard, který vlastně uděluje úkoly svým dvěma kapitánům svých lodí a ti se postupem času stanou právě dominantními postavami. Za ně bude hráč hrát, je to jeden takový sympatický mladík a jeho přítelkyně, což je zároveň ještě kněžka nějakého podivného kultu. Takže z toho vyplývá řada humorných dialogů. Je to muž a žena, takže si všichni dovedeme představit, o čem to asi je. No, ti z vás, kteří se to nebudou představit, tak ještě chvíli počkejte, jednou to zvládnete. Nicméně, když se podíváme na tu grafiku, hlavně na moře a na ty ostrovy v pozadí, tak vypadá neuvěřitelně krásně. Jsou tam zóny, které by se nahrávaly, když pluješ na lodi, nebo je to všechno jedna velká mapa? Ta 3D mapa je skutečně jedna velká, ale to cestování samozřejmě potom probíhá ve zrychleném režimu a na globální mapě. Hráč si může potom prohlédnout i města, tam už ta grafika není úplně dokonalá. Upozorňujeme opět, že jde o preview verzi. Já myslím, že tyhle ty chyby ještě opraveny budou. Ve městech se potom odehrávají docela zajímavé úkoly, tady jsem se například snažil proniknout tajně do hradu a potom ještě uvidíme, jak jsem se snažil zase tajně proniknout, no už nepříliš tajně proniknout z hradního vězení ven. Aha. Takže si dovedete představit, co se asi mezi tím přihodilo. Když takhle mluvíš o těch úkolech ve městech, srovnal by si tu hratelnost s freeformovitostí třeba Oblivionu, nebo je to lineární? Je to hodně, hodně přímočará hra, aspoň ta úvodní část byla. Velmi, velmi pravděpodobně se potom dočkáme i větší freeformovitosti, jak porostou hrdinům vlastnosti, jak vlastně získají širší záběr větší flotilu ve stylu těch předchozích her od Akely. Nicméně myslím si, že ta linearita tady nemusí být na škodu, protože ten příběh je vyprávěn opravdu velmi sympaticky, ta videa jsou kvalitní a několikrát jsem se zasmál povedeným dialogům nebo scénkám. Což humor je důležitý. Je to humor na úrovni možná ani ne Pirátů z Karibiku, ale prostě proč ne? No, ostatně on ten hlavní hrdina vypadá tak trošku jako Johnny Depp. S menším charisma a trošku takový polygonový. No, nebudeme vás dál obtěžovat našimi slovy. Podívejte se na zbytek našeho preview sami a uvidíte se na recenzi. Uvidíte jednu pěknou krvavou bitku. Take that!